Ahoj kamarádi diváci, já vás zdravím u Last Epoch. Předpokládám, že jste čekali, že to bude další díl s naším sorcererem Hromosvodem, který se bude snažit dál bojovat v monolitech, ale nakonec jsem se rozhodl pro úplně novou postavu. Ten důvod je, jsou respektive dva ty důvody. Důvodem prvním je to, že by mi asi dost dlouho trvalo v tom endgameu, než bych našel něco zajímavého a než by se tam vlastně něco zajímavého stalo. Což je dosti časově náročný a vzhledem k tomu, jaký je nabitý program, tak si to úplně nemůžu dovolit, i když bych třeba rád chtěl. A druhý důvod je ten, že se blíží vydání čtvrtý sezóny Diabla 4 a já chci pokrýt i tu, takže abych se vlastně v uvozovkách nezdržoval tím sorcererem až příliš dlouho, tak chci trošičku víc namixovat ten obsah vzhledem k tomu, že nevím, kolik budu mít času na to strávit s každou z těch postav víc času. Takže vlastně chci do co nejkratšího, řekněme, časového úseku vměstnat průchody všech těch postav, tak abych si já sám i pro sebe zjistil, co s kterou postavou se dá dělat a za kterou se mi hraje třeba nejlíp, nebo která mi připadá nejzajímavější. A v tu chvíli potom já až následně po tom odehrání všech těch postav se rozhodnu, se kterou se třeba pak budu věnovat víc tomu endgameu a se kterou se budu snažit opravdu dojít co nejdál. Takže se omlouvám těm, kteří čekali nějaký skutečně jako endgame a opravdu jako výraznější teda zaměření na ten endgame, ale bohužel nejsem fulltime streamer, abych mohl každý den streamovat třeba 4-5 hodin a strávit vlastně spoustu času v tom endgameu, protože nejenom, že to samo o sobě zabere ten čas, ale samozřejmě tím, že hraju i jiný hry, tak se to musí nějakým způsobem namixovat. Tak a s tímhletím uvítáním teda se vydáme do akce s Lučišnicí. Nakonec jsem se rozhodl teda pro ní, protože už jsem říkal, že mám připravený itemy a vlastně celá ta hra mi připadá, že má trošičku větší fokus na charaktery, který útočí z dálky. Jestli to bude Marksman nebo Falconeer, si nejsem jistý, Blade Dancer, nevím. Takže si to tady pojmenujem. Kdo mě zná a viděl průchody z Diabla 2, tak ví. Takhle. Tak ví, proč jsem zvolil zrovna takhle. Samozřejmě chceme normál. Tady asi neřeším, nebudu to nějak výrazně komplikovat, chci to prostě projít. A budu samozřejmě přeskakovat tu kampaň a dost možná se pokusím přeskočit i některou část té kampaně jako takový. Jednak jste mi teda napsali určitý návod, i když ten byl tak obšírnej, že takhle na první dobrou asi úplně nevím teda, jestli budu schopný to jako obsáhnout. Takže uvidíme. Jako rogue začínáme teda s jednoručním mečem na blízko, což mě samou o sobě asi nepřekvapuje, když máme možnost vlastně vybrat si potom i charakter na dálku v podobě teda Marksmana a Falconeera, takže uvidíme, jak to bude fungovat. Ale samozřejmě ve chvíli, kdy najdu nějaký první luk, tak bych přešel na ten luk, protože chci útočit z dálky. Aha, vedle druhé. Ty mě budeš chtít asi pěkně schopnout, viď? Ne. Hele, shortbow, výborně. Tak, hnedka si vezmeme shortbow, tohle vyhodíme a můžu tohle, jo, výborně. Tohle platí i pro bow. No výborně, takže můžeme útočit takhle na dálku, fajn. Docela znatelný. Jo a už teď je vlastně vidět, že ten charakter na dálku má opravdu jako nespornou výhodu. Díky tomu, že útočí na tu velkou dálku. Au. Otázka je v některých chvílích, jestli to pak nebude trochu na obtíž, uvidíme. Shurikeny se mi tady otevřely. Throw the shuriken in a cone, ok, za 3 many. Paky to není úplně špatný, házecí shurikeny. A trvá to docela dlouho.
Animace je dost dlouhá, těch shurikenů. 28 DPS, 43, mám 43 DPS, má ta flary, takže flary je vlastně silnější kouzlo a nestojí vlastně ani manu, takže ty shurikeny budou muset mít na sobě nějaký typ očarování nebo nějakou specializaci, která z nich udělá potom mnohem lepší skill, protože takhle je celkem jasný, že by to asi nebylo udržitelný, a pokud má pro vás vlastně basic a tak větší damage než ty shurikeny, tak je celkem logický, že byste neměli jakýkoliv důvod je používat, že jo, takže uvidíme co dál. Všechno je to pro mě novinka, vůbec jsem nekoukal na to, jaký předměty, jak funguje mechanicky ten build, nebo jakýkoliv buildy. Opět budu stavět vlastně ten build, tu postavu úplně jakoby od nuly, v uvozovkách, co se týče skillů teda rozhodně. A uvidíme vlastně, co nám ta hra nabídne. Jo, takže jenom pokud k tomuhle tomu máte nějaký připomínky, rady, tipy, tak určitě můžete psát, ale myslete na to, že já skutečně nemám žádnou zkušenost s tímhletím buildem, s tímhletím povoláním, takže spoustu těch věcí pro mě bude úplně novej. Shift, výborně, tak předpokládám už jenom podle toho vizuálu, předpokládám, že to bude pohybový kouzlo, jasně. Klasický dash. To je docela fajn, to si tam rovnou na tom Ečku asi i nechám. Jasně, blablabla, tebe přeskočíme. A level, tak co tady máme? Rogue. Dexterita, attack speed, physical damage, to je úplně jasný. Dodge rating, další dodge, tohle by šlo, tohle nechceme. Bychom určitě investovali do tohohle. Poison resistance, docela zajímavý. A health, takže určitě tohle vymaxovat. Něco dát sem, pak uvidíme, no, tady damage taken while moving, takže tohle určitě potom vymaxovat, increase dodge rating 5% per point a haste on crit chance, jo, takže vy máte haste, když dáte crit, increase damage, jo, tak tohle taky vymaxovat a tohle potom se uvidí podle toho, kolik budeme mít bodů, protože potřebujeme těch 20 bodů cca, že jo, na to, aby jsme pak přešli na další specializaci. To tak nějak víme už z těch předchozích charakterů, že tohle není pro mě až taková novinka, ale samozřejmě pak nevím, co mě bude čekat dál, jestli Falconeer nebo jestli Marksman. Uvidíme. A Flary se zatím zdá jako docela dobrý kouzlo. Kouzlo skill. Překvapivě docela i rychlý, že to vlastně střílí ty tři šípy takhle poměrně rychle za sebou. Damage zatím samozřejmě nic moc, ale to není něco, co by mě překvapilo. Se asi jako nedá úplně očekávat od lučišníka na úplném začátku s obyčejným lukem, že by měl docela slušný damage. Právě naopak, au, tohle není dobrý. Právě naopak, většinou v těch hrách to tak bývá, že i ten lučišník na začátku je docela slabý. A až pak, když najdete ty první nějaký itemy, tak pak už je to samozřejmě o dost lepší. A je to hodně i o ty utility, pokud máte utility, takže dáváte nějaký stun nebo nějaký ailmenty, tak o to je to potom silnější ten build. Grafický glitch. Takhle vlastně jenom jako raw damage většinou ty marksmeni jako moc nemají. Ale uvidíme. Acid Flask 56 za 10 money, uff. Reducing their armor. No ale jako otvírák to není úplně špatný. A máme první specializaci, no tak asi je jasný, že ta Flary bude nejlepší. Pak je tady Puncture.
Cinder Strike. Melee or bow combo with 3 attacks. The first attack also creates fiery explosion, damaging nearby enemies. Tak na AoE by to nebylo úplně špatný. Umbral Blade je teda na blízko, to nechceme. Pak je tady teda Blade Dancer. Dual Wielding, no to je na blízko, to se mi moc nelíbí. Pak je tady Marksman. Detonating Arrow, Hail of Arrows, Dark Quiver a Multishot. Multishot je taková klasika z Diabla 2. A Falconeer, summon a falcon that flies with you. Já toho musíte teda komandovat, nebo ideálně bez toho museli nějakým způsobem komandovat. Die bomb your falcon essence, aha, takže vy používáte toho falcona jako zdroj těch, jo, jako zdroj těch skillů. Explosive trapka, proč má za mnou trapku? Jako trapku bych pochopil, kdyby měla někde tady, ale... Pak je tady ještě smoke bomb, decoy a balista. Ok, no ale nejlepší asi marksman, takový přímočařejší. Tady u těch skillů právě vůbec si neumím moc představit jako nějakou kombinaci. Je to teda physical damage, tohle taky, akorát tady detonating arrow má lightning, to je docela zajímavý. Dobrá. To vypadá teda na flary. 5 skillů, že jo? Flary, multishot. Možná to flary vyměnit za detonating arrow. Uvidíme Dark Quiver, co dělá. 7 seconds gun. Jo, tak tohle by bylo docela dobrý třeba proti bossům. Dark Quiver. A flary. Co tady je? Multishot every 6th arrow. Takže už je tady jasná, už je tady hnedka jasná, protože jsem viděl tu stejnou ikonku, že jo? Vypadá jak úplně stejný jako multishot. Takže specializace na flary a multishot je vlastně docela dobrý kombo. Flary deals more damage for each second channel to up at max, co? Jo, tady, channeled flary, to znamená, že to channeluje, ale stojí to manu. Což by ale nevadilo. Physical resistance, elemental resistance, what the f... Arrow frequency... Arrows are inaccurate. To zase stálo o to víc many tím pádem. No ale, jasný, že teda se budeme specializovat sem. Jo, tady musím utratit 3 body. A půjdeme směrem k tomu multishotu a pak uvidíme, co dál. Tady vidím nějaký potom ještě kritikál. Tady je... Force wave on use, physical penetration, tady je penetration, takže bleed nějaký. Klasická dotka teda. Jasný. Tady je ještě pak damage. Dokonce leech tady je. Taky není úplně blbý. Attack speed a maximum attack speed. Adrenalin rush, maximum stat. Tady je ten bleed, no. Takže určitě tohle. A možná bych pak vzal leech a tady nějaký damage a pak se uvidí, co zbyde. No, tak to jsem teda zvědavej. Zkusíme si flaštičku. No, tak otvírák flaštička není špatná. Protože to sníží armor těch nepřátel, takže ono se potom zdá, že v vozovkách zdá, že mám větší damage, ale je to tím, že mají právě menší armor. Hodle. Hop.
Tohleda. To šlo úplně samo. Tady teda asi nic zajímavého. Můžeme vyhodit. Tohle můžeme nějaký vyhodit. Basic itemy můžu v podstatě vyhazovat, jenom teda ty základní, který nemám ještě na sobě, tak bych si asi vzal, ale jinak nevidím důvod, proč bych si měl brát basic itemy, když už mám i ve městě v bedně nějaký připravený. A uvidíme kam nás to dostane dál. Tak, bla, ano, děkujeme, přijdu zas. No, tady nějaký hráč. Let's see what you have. Tak, tady prodáme tohle, kupovat zatím nic nebudu. Peníze jsou vlastně taky sdílený, že jo? Takže já vlastně ty goldy, který tady mám připravený, tak jsou vlastně goldy sdílený, ok. Tak, nějaký unikát třeba, který bych mohl používat. Mám tady vůbec nějaký unikát, který by neměl, jo, tady. Poison resist, summon swarm, melee hit, no to ne. Bez toho, že jo, bez level requirement. Minim, nic moc, to ne. Tady taky ne, setový předměty žádný tady taky nemáme. No ale mám tady ty levelovací, že jo, leveling itemy, takže tohle to si hodím. No vlastně jo, já nemám personál, takže žádný, že jo. Tak ničemu. Zatím teda nemůžu používat nic, 23 level tady koukám. 27 akolita to nás nezajímá, 30 level, sentinel, 43. Experimentály asi těžko od začátku, exalty taky, že to ještě počká. Idoly, forge, klíče potom. Budu zjišťovat asi později, protože tam na některé ty dungeony nebo nějaký ty přechody mezi těma lokacema, tak budu potřebovat asi klíče. Ale teda leveling items nejnižší je tady 23. Increased crit chance with flary, no vydá, já mám zrovna flary, takže tím je to vlastně vyřešený, co budu chtít. Takže flary. Slow, jasně, to se potom uvidí. Takže tady nemám zase nějak zásadně moc předmětů, ale pomůže to určitě. Přidáme se samozřejmě opět do Circle of Fortune, ano, a budou se postupně nabírat, se z toho moc jako nenaberu, factions, favory budu nabírat, ale zase tak rychle to taky nepůjde, ale to nevadí, tak. Pa, ano, děkuji. Tam fakt bude stačit najít nějaký jeden dobrý item, právě kolem toho 20. levelu si myslím, že to je docela dobrý, že tam mám připravený item a pak se uvidí, jasně, portál, pak se uvidí, co dál. Tak, tady vím, že... Au. Má to trošku moc damage, ne, chlapci? Děvčata. Jo, a měl bych si zapnout, ještě když už jsme u toho, bych si měl zapnout loot filter. Nechci, vezmu si zpátky ten Universal filter, ale budu ho muset potom překopat. To udělám až asi po natáčení. Tohle to si zatím zatím nechám. Takhle jak to je. A pak vlastně se jenom podívám na ty věci a budu tam muset změnit vlastně některé ty affixy. Že zatím ani nevím jako nějaký build nebo něco přemýšlet nad buildem, to zatím nebudu. Ale budu pak potřebovat právě změnit některé ty affixy, které mi to bude nabízet, protože já to mám vlastně nastavený z toho předchozího charakteru, takže kvůli tomu. Možná jenom kdybych
to zduplikoval, to možná bude lepší. Dáme edit a dáme marksman. Tyjo, tady není look, jo. Možná tady teda nevidím, tak to je škoda. Tak dáme to na díky se oblbí. Dáme tohle třeba. A dáme to zelenou barvičku. Tak. Už jak nějak jedno. Stavka. Tak ten stun se teďka hodí, paradoxně. Aspoň se ke mně nedostanou, minimálně těch prvních pár levelů právě než člověk získá ten damage, tak to bude chvilku trvat, no. Prvních pár itemů taky, aby bylo trošičku štěstí. No, chlapci, jste mě jako nechali, jak by to nebylo špatný. Vůbec nepamatuju, že jich tady bylo tolik, jo. No, ale asi jo, no. Damage over time, fire resisty. Nechci. Jo, tady je vlastně ta bedna. Ale jo, takhle to je docela dobrý damage. Tak. Zbytek je mi fuk. Samozřejmě s každým levelem poroste ten damage, že jo, nejenom co se týče levelu samotného, protože tady je ta stejná mechanika jako v Diablu, že vlastně ten rozdíl úrovní hraje zásadní roli v tom, kolik damage dáváte, ale i kolik dostáváte. Tak, no a pak samozřejmě předměty a pasivní skilly, že jo, pokud najdete něco pasivního, tak je to hnedka znát. A tady je vidět ta ohromná výhoda vlastně toho ranged charakteru, jo? Že vlastně spousta těch nepřátel se k vám ani nedostane dřív než umřou, což je prostě ohromná výhoda. Jež tam za rohem. Jak se to jmenuje, ale ví to křovíčko, co po vás tady takhle krásně plive ty své kouzla. Opatrnost je na místě, si myslím. No, další výhoda toho charakteru na dálku je to, že vy se vlastně můžete i některým těm útokům úplně vyhnout fyzicky. Že to funguje stejně jako v Path of Exile, že vlastně máte že máte poměrně dost prostoru na to se vyhnout fyzicky tomu útoku. Tím pádem nemusíte tolik spolíhat třeba na armor nebo na životy. Hádám, že... Aha, to je stejný, tak to ne. Jo, a šipy se mi dali rovnou... Toulet se mi dal rovnou na záda. Increase bow attack speed. Takže attack speed na toulci. To není špatný, no. To vůbec nezní jako špatný implicit. Dobrý. Ale je tady teda fakt ranec. OK. Hnedka unikát. Tome of Elements. Ha! No neke. Zrovna relik, který by se hodil na začátku tomu mágovi. Tak i teď, jako v tom endgameu, by to nebylo úplně špatný, ale
Ono zase jako když to nemá právě ty další očarování, ty další afixy. Jako na damage, resisty, životy. Jo, nebo já nevím, třeba i endurance by byla dobrá. Rychlost pohybu, samozřejmost by byla dobrá. Tak ono, jako je pravda, že unikátní předměty jsou tady opravdu jako unikátní, že opravdu mají úplně jiný očarování než jakýkoliv další itemy a v tom je to jako zajímavý, ale já se obávám, že právě ty unikáty nebo i ty sety po určitou dobu, samozřejmě až po tom endgameu určitě ne, tak ale ty sety právě taky jako nemají podle mě nemají ty důležitý očarování, takže tam je potom problém, že vám bude chybět vždycky něco. No, musel by ten unikát nebo ten set být skutečně těma očarováníma tak dobrý, že by předčil to, co vy tím ztratíte. To znamená, že já nevím, když byste přišli o rezisty, tak by vám to nahradilo ty rezisty něčím jiným, že to očarování samotné by zkrátka bylo tak strašně silný, že by vám nevadilo, že jste přišli o tolik rezistencí. No, jenže to v tuto chvíli nevím a zatím jsem žádnej takovej moc jako neviděl, že zatím mi to skutečně připadá jako trade prostě, jo? Že na jednu stranu něco získáte, ale na druhé straně dost ztratíte. A pak je teda otázka, jestli... Ježišmarja, ty máš život. Máš hodně životu, chlapče, to nebude... To nebude tak příjemný. Jo, takže pak právě když to nemáte, když to jako nemáte čím dohnat, tak si právě říkám, jestli... Byť je to unikátní nebo setový předmět, jestli má cenu ho jako nosit. Což zatím je to takový 50-50, ale u spousty těch unikátů, který jsem našel, tak mi bylo hned naprosto jasný, že je používat nebudu. Tak, tebe budeme muset uběhat. Au, no jasně, ještě si do toho vlezu, idio. Samozřejmě oproti tomu Sentinelovi Paladinovi zase tenhle charakter bude o dost slabší. Řekl bych, že to je dost podobný tomu mágovi. Ty, já nevím kam zdrhnout. Tohle bylo docela náročný teda. Ona regenerace, physical damage, výborně. Můžeme vyhodit, vitalita, armor, životy, pudiš. Cast speed, aha, tak to nepotřebujeme. Tak, no chvilku to prostě potrvá, než se nazbírají nějaký první předměty, no. Tady opravdu každý ten předmět může vlastně hrát docela zásadní roli, no. Ale docela zvláštní, že to flary funguje jakoby bez míření, že vlastně... Že vlastně jakoby nemířím. Nebo takhle, nebo že když klikám jakoby na toho nepřítele a netrefím se, budu mířit na někoho jinýho, nebo někam jinam, tak ta flare skutečně střílí jako tam, kam mířím myší, takže... Tady dokonce se může i stát to, že vlastně se do toho nepřítele jakoby netrefím. No, není to ideální, ale se asi nedá hodně zvolat.
Zas mi tady maličko chybí ta cancel animation, že když chci hodit tu flašku, mačkám tu klávesu, tak během toho, když střílím to flary, ty tři útoky, tak ta flaška nejde, vyhodit. Což není úplně ideální. Takže opravdu je to lepší asi jako otvírák, no? Někomu jako přiběhnout, hodit flašku a pak radši střílet než v obráceně. A nebo si to prostě člověk musí pohlídat. Už to začíná být trošku lepší. Už je mám místo 4 ran, asi na 3 nebo z 5 na 3. Už je to znát, že jsem nabral prvních pár levelů, kterými pomůžou, no. Výborně, funguje to. Že se dá vlastně i traverzovat s tím skillem, s tím dashem, jak to nazvá, shift. OK, tak jednou je to shift, jednou je to dash, pak je to evade, pak je to move, pak je to bupíce, všechno. Vlastně nejste úplně rádi, že mě vidíte, chlapci. Hodně špatný teda s tím stunem. Že hodně dostávám stun od nich. Vypadá, že tenhle charakter na tom bude asi možná nejhůř. Zatím teda nejhůř z těch všech, co se týče stunu. Jako vyhnutí se stunu teda. Na druhou stranu i ten pohyb je jako dost lepší, no. Je to něco za něco, no. Tenhle charakter bude víc mobilní. Víc mobilní, takže v tomhle určitě bude silnější. Tak se podíváme teda i na Smoke Bomb. Co pak nám dělá kouřová bomba. Tady je smoke bomb, drop smoke bomb, blinds enemies, takže dá blind a nám to dá haze, dokud jsme vevnitř v tom oblaku. Smoke bomb, general size, duration last 4 seconds, 21 many. No tak můžu to dát klidně tady, že jo? Jo, je tady ještě ten puncture. Ten je ještě slabší než ty shurikeny dokonce. Takže mají teďka shurikeny damage větší než flary. Jo, ha, ono to bylo. Tak to je divný. Čekat schválně. Aha, tak to je pěkně blbý. Že ono to v této formě tady je to jenom v nějaký svý základní podobě bez těch scaling tagů. A až ve chvíli, kdy si ten skill vezmete na ten bar, tak se ten damage přepočítá podle toho, jaký máte schopnosti, respektive jaký máte bonusy. Jo, jasně. Mohu zkusit schválně na někoho jenom. Pomalej, ale tak na dotku by to bylo dobrý, no, ale dotku já prostě používat nebudu, takže já si tam dám ty shurikeny. Tak to je trochu blbý, no, že vlastně takhle, když potom vybíráte nějaký nový skill, nebo předěláváte ten build,
tak je docela nešikovný, že vy v tu chvíli nevíte vlastně, jestli jste si vybrali správný skill nebo ne. Protože vám to neukáže damage toho skillu. Reálnej damage, vám to ukáže základní, že jo, ale neukáže vám to právě ten... Už to si zbláznil, ne? Okay. Ale vám to prostě neukáže, tu reálnou hodnotu, která tam potom po těch přepočtech je. To teda nevím, jestli je úplně dobrý. To hraničí možná trošičku i s bugem. Tak by to podle mě být prostě nemělo. Cinderstrike, to je něco, co mě trošku zajímá. Vzhledem k tomu AOE. Jak to nezabít vás? Až jako stojím staticky a takhle do něj střílím, tak ten damage vůbec není špatný. Tohle bylo docela good. Tak je další level. A tady se mi teda otevřel Cinderstrike. Melee or bow combo with 3 attacks. Jo, tady znova. Takže to, vy když se podíváte tady, tak vy vidíte zase jenom damage per second je základní DPS, který je tady napsaný, ale není to, nejsou k tomu přepočítaný ty scaling tagy. Tak tohle bude trošičku obtížný, to mě vůbec netrklo. No, tak to chci vyzkoušet na někoho, tady teďka přiletí. Flare zatím je nejlepší teda, no, mě připadá. Tak je to logický, mám na to vybranou i tu specializaci, jo, ale... Ale jo, jako AOE to nemá špatný. Proti těmhle těm jako slabším nepřátelům. Jo, vidíte, že mám vlastně jako plošnej damage, tak to potom funguje docela dobře. Ta flary přece jenom je taková víc jako single target. Ne, chlapče. Beer. Tady vypadl beer, tady vypadlo pivo na zem. Vidím dobře. Co to je? Funguje to úplně stejně jako, fungovalo to úplně stejně jako, jako lahvička. OK. Nevím, jestli je to nějaký vtípek od vývojářů nebo proč. Ale budiš. Tam bodky, inteligence, regenerace, physical resist. Může být. A lightning resist ne. Physical damage. Máme lepší. Throwing damage a životy. Implicit je samotný lepší. Kdyby to bylo maličko rychlejší tohle, tak by to bylo fajn. Má to teda ohnivý damage, takže se to teoreticky dá asi použít jako součást jako nějaký alternativy v tom buildu, že vy máte vlastně fyzický damage a
ten Cinder Strike může vlastně působit jako, jako dodatečný, jako nějaký dodatečný skill, který dává ohnivý damage. Když tam je potom někdo s hodně armorem, tak vám to může pomoct, si myslím. Rozhodně to není špatný kouzlo. Ale ta Flurry přece jenom tím, že tam potom dává pasivně pasivně i ten multistrike, tak to bude hodně dobrý zaměřit se na něj. Bych se musel samozřejmě podívat, jestli v tom Cinder Strikeu náhodou není taky nějaká synergie. Ale pokud ne, tak je Flurry jasná volba, no. Protože ty synergie se tady ukazují jako velmi, velmi silný. Akorát jich moc není, no. Nějaká jediná... Jedinej problém takový. Tak, spoustu itemů sbírám, ale vlastně zbytečně, protože... Protože to stejně všechno prodám, je mi to takřka k ničemu v té chvíli. Tak kdyby ta smoke bomb šla potom využívat i ofenzivně, tak by to nebylo taky úplně blbý zatím, ale je to opravdu zase jenom spíš takový hodně situační kouzlo, když když vám v úzovkách teče trošičku do bot, ale víme co dál. Jo, a určitě to stavět na kryt. Určitě to stavět na kryt, protože když máte rychlýho lučišníka, nebo obecně asi jako jakýkoliv charakter, když máte rychlej, tak čím větší critical chance a critical multiplier potom máte, tak tím je to silnější, protože critical na pomalém charakteru nikdy není až tak dobrý, protože prostě je to čistá statistika, že? Prostě čím statisticky, že jo, rychleji útočíte nebo častěji útočíte, tím větší je pravděpodobnost, že se trefíte právě tím kritickým útokem a díky tomu dáte větší damage. Level 8. Nová specializace už, aha. Já ale nevím, jestli se chci na něco z toho specializovat. Já fakt nevím, možná acid flasku jako otvírák, že bych tam dal. A to nemůžeme vymaxovat dokonce už, super. No a co tady teď, nebo shurikeny možná, já se podívám, jestli u shurikenů tady není něco právě, co, jak jsem říkal, by bylo hodně dobrý. Shurikens deal hit more damage per stack of bleed poison, jasně, takže musíte dávat ailmenty. Tady je potom víc shurikenů. Shuriken all around you. Shuriken are now be thrown at enemies all around you rather in cone. Jo, takže to je plně všude okolo. Ok, takže to taková nova. Ok, tady je penetrace. Pierce. Critical, shurikens in line. No tak to je vlastně stejný jako, já nevím jak se to jmenovalo teďka v Diablo 2, tam ty shurikeny jsou taky v podstatě. Shurikeny se změní na chakram. Damage plus 30 chakram returns. Damage per shuriken.
To zní docela zajímavě. Mana, jasně, tak tady to je určitě jasná volba. Backflip away. Připadá blbý Imola, ne. Haste. This does not affect chakram, takže nesmíte mít chakram, abyste mohli použít tohle. Tady je potom lightning teda předělaný. Poison shred chance. Ricochet. Shurikens ricochet to different targets to maximum number of times, but costs more mana. Pierce chance je critical strike multiplier. Additional shurikens. Shuriken cast around you. You now summon shurikens in a shield around you for 3 seconds. This effect does not stack. Nejde, jo, tady je duration. Per point, takže to je 45%. To je furt ale málo. A armor. No ale tak není to úplně blbý tohleto. Že to můžete používat jako obranej spell. Že spousta nepřátel se k vám dostane na blízko a ten shuriken vy když využijete takhle, tak je dobrý, že vlastně můžete kástit takhle, a nebo to vzít opravdu jako útočný kouzlo. Ale to je throwing damage, že jo, to je něco, co mně se právě vůbec nějak nehodí, protože já když budu něco škálovat, tak to bude fyzický damage na flurry a na multishot. Ten shuriken bych případně použil tady opravdu jenom jako obranu, protože tady mi to bude přidávat armor. 30% armor není rozhodně málo. Teoreticky bych tam pak mohl dát něco, to už víceméně je asi jedno, že jo, co bych tam potom dal. No, asi jo, asi by to nebylo špatný, no, jako obrana. Jinak co tady je? Je tady jo, ještě ten shift vlastně, jestli by se dal využít, hele, shuriken strone. You throw shurikens at nearby enemies after shifting. To znamená, že já kdybych se zaměřil na shurikeny a tohle měl jenom jako bobič kouzlo, nemusel bych vlastně mít zaměření na oba dva, to je blbý, to ne. Damage, tak to je stejný jako ten lunch s paladinem, že jo. Healing, tady je nějaká distance, cleanses ailments. Vypadá docela zajímavě. To je dotka, to nechceme. Acid flaska. Zajímavý. Tady je co? Tady je bleed. Tady je damage, to úplně nechceme. To spíš určitě tady tu manu. Movement speed buff. Shadow created after shifting. A shadow cascade after shift. Zajímavý. Takže na tohle by se dalo zaměřit kvůli tomu, že if a single hit deals at least 50% of your health, shift's cooldown is reset. This only occurs every 10 seconds. Jo, takže máte shift dokonce zadarmo, když dostanete velkou ránu za 50% životů. Taky není úplně špatný. No, využít to vlastně defenzivně. Tady máte cleanses ailment, takže ty ailmentů se pak na sobě taky nemusíte bát. Tohle zní jako docela jako dobrý.
Tohle zní jako velmi dobrý. A shurikeny taky nezní blbě tady jako defenzivně, takže... Teďka jsem fakt na váškách, no, jestli to dát do toho nebo do toho. Pak je tady ještě další jako decoy. Taunts enemy a heal exploding. Nic moc, tak jako nemám moc rád tyhle ty totem věci. Shadow created. Ignite. Freeze, tady fire, jasně. Critical, tady další fire, tady je poison. Tak to je nic moc teda, tohle určitě se mi nějak teda vůbec nelíbí. Decoy určitě ne. Balista vůbec nevím, teda se přiznám. Nevidím tady žádnou ikonku něčeho, co bych znal, tady potions. Tady taky dotka na poison. Tady vysloveně útočná balista, že byste ji používali na útok. Speed, pierce, critical. Attack speed, double shot. Balista gain frenzy. To je minion, že jo? To je prostě jasný, že to je minion. A zase, myslím si, že není úplně důležitý, abych já bral miniony, když chci škálovat úplně jiný druh toho, že jo. Damage. Targeted bomb, while using a bow or shiver, detonates the smoke bomb in the target location. Ani ne. Area. Ještě by šlo právě používat tu bombu, kdyby tady bylo cleanse. Your decoys inside the smoke cloud automatically explode. Shadow cascade on end. Tohle ne, to je mana. Tady je taky cleanse's ailment. Cleanse's ailment. Jo, tohle to je na allies, takže jenom tohle stačí. No ale co jinýho, že jo? Duration. Melee damage, melee leech. Tohle to je vysloveně, spíš to vypadá na toho asasína. Takže smoke bomb taky asi ne. Tak já si dám asi ty shurikeny, protože ty shurikeny přece jenom se dají využít jako útočně, kdežto shift bych si vzal případně až potom. Jako třetí, pak někde dál bych si vzal ten multistrike, nebo multishot, nebo jak se to jmenuje, multishot. A pak bych viděl, jestli detonating, hail of arrows, nebo dark quiver, podle toho, až se to otevře. Jo, tady já se můžu teoreticky podívat, ale teď je to takový jako trošku moc overwhelming, teď chci spíš víc hrát, takže já tady dám shurikeny. A je to vyřešený a půjdu teda... Nejdřív, počkat, sem se musíme dostat, co, tři, tady dva, tady, no tak asi radši tímhle tím směrem, abych se vůbec dostal sem na Blade Shield a potom teda budu dávat ten damage. Takže já to teďka v tuhle chvíli nebudu používat tolik, ještě si to tady dám místo teda tohohle toho nesmyslu. A... Nebudu to používat tak často. Zatím teda to střílí normálně shurikeny, takže zase tak často používat nebudu a potom později taky, že jo, když nebudu v nebezpečí, tak nemám důvod to používat. Takže ani ta mana nebo něco mě úplně tolik netrápí. Tak odleď, Gaspare. Hasle. Tak, otevřeme bednu. A on ten shift stojí docela dost many, tyjo. Když na to teďka koukám, to je 20 many, že jo. To je teda poměrně dost.
Tak, ano, tady máme losy. No problém. Tak, mage, to nás nezajímá. To nás taky nezajímá. Offhand Catalyst. Asi není nic, co bych tady z toho používal. Nechám si samozřejmě, tady. Nechám si samozřejmě tu knížku. A zbytek prodám. Přemýšlím taky, jestli jako neprodat rovnou tohle. Ale tak mít nějakou sbírku unikátních předmětů taky není úplně špatný. Increased bow damage, critical strike, to je stejný. Increased critical strike chance. To není špatný, to by možná bylo lepší. Takhle. Bow damage. Já vezmu i tohle. A co udělám je, že ve Forgi tady přidáme, jestli tady teda máme zatím, jo, je tady physical damage a je tady bow damage. Asi bude lepší physical damage, protože to bude pomáhat. Okay. Bude pomáhat i těm ostatním skillům. Tak. A tady můžeme dát Rune of Discovery. Collision damage, crit strike, slow, lightning. Lightning resist. Whatever. A tady mi to dá co? Cold, lightning damage, ignite a poison. Tak to je nic. Ne. Dobrá. Člověk teda nemůže mít plně štěstí u všeho. Tak a mrknám jenom v rychlosti, jestli se mi neotevřely nějaký další možnosti. Elemental damage to ne, my chceme spíš physical damage, pokud by tady byl kmání. Freeze rate, movement, ne. Tady taky nic, určitě budu chtít potom tu singularity, že jo. Ne, singularity vlastně mi zabraňuje. Zabrňuje tomu dávat kritika, tak to ne. Tohle nic, dodge rating, if you, dodge rating, dexterita. No výborně, jsme mohli vzít. Fire damage, ignite, to nic, poison spells. Atributy, poison damage, to je slabý. To si já nebudu ani brát, to nemá podle mě smysl. Ježiš, kolikrát ještě budu s ním mluvit o stejných věcech? Škoda, se nejde ve městě shiftovat, to by nebylo špatný. Jste byli trošičku rychlejší ještě. Tak, ve mně se právě neodevřelo nic dalšího, tohle nechci. Chci určitě tohle, takže teď si musím dát minimálně jeden bodík sem. A pak tohle, damage taken while moving a dodge rating. Začíná se to jako víceméně rýsovat. Dělám to čistě jenom jako pocitově z toho, jak se mi ty skilly líbí. V závislosti na tom, co dělají. Moc nepřemýšlím právě nad tím, jak funguje třeba nějaká jejich kombinace, no. Mluvám se, jestli existuje nějaký super kombo, který by to jako vyřešilo, ale jak říkám, dělám to s ohledem na to, co tu znám nebo co tu jako čtu. Ten damage jako není špatnej. Se teda nemůžu stěžovat. Jo, tady jsou vlastně tihle ti unikáti. Ale další bow. Hm.
No, že já bych stejně ale měl asi předělat... Předělat ten loot filter, protože kolem toho 15. si myslím levelu už začnou padat i dobrý itemy. A bylo by blbý, kdybych měl špatně nastavený ten loot filter. Tak, tady chceme teda channeling. Chceme dojít sem. Protože já už v tuhle tu chvíli tak nějak vím co hledám, že jo. All experimentály chceme. Poison necro to si necháváme. Decent small, tohle to nechceme. Tohle nechceme. A godly small idols. Ale musím podívat na ty affixy. To, že mám pocit, jestli jsem tam nedával... Ne, je tam jenom general, ok, tak to je v pořádku. Godly idols... Jsou taky jenom general, tak to je taky v pořádku. A tady teda budou... Build specific, takže tady vlastně musím vypnout toho mage. Tak... Jo, a sem přidat teda jenom... Rogue... Chris Bow attack speed, jasný. Ne, sword dagger, deal, ne, bow. Damage while wielding bow. Throwing, ne. Chance to shred armor. Může být, si myslím, to není špatný. Ignite, ne. Bow damage, bow critical strike chance, flurry, detonating arrow zatím nevíme, damage per arrow with multishot určitě, protože ten budu používat. A zatím teda asi dalšího nic nevím. Caltrops ne, tohle to je Falconeer. Black Arrows drop by Dark Quiver and increased bow damage. Nevím co to je, ale zapnu to radši. Shared Critical Strike Multiplier, asi jo. To je co se týče Idols. A pak může být ještě asi Class Specific, že jo. Tam to ale vypadá, že to jsou stejné věci, ne? Nebo ne, ne, nejsou. Chance to shred armor. Flurry. Jo, je to stejný. To nemá smysl teda dávat, když je to stejný, protože to by mělo být jenom na těch idolech, proto je to idols. Že já to nechám takhle. Pak teda... Tady to nemá vlastně smysl měnit, to je stejný pro všechny. A tady to je specifický právě pro ty... pro ty povolání, ale to já nechám, protože dokud jich nemám hodně, tak to nemá pro mě smysl to měnit. Tohle určitě má smysl ale změnit, protože tady já jsem měl mage a ailmenty, to taky nechci ailmenty. Nebo jo, možná jo. Resistance, armor, damage type. Chceme fyzický, takže physical damage, physical penetration, blablabla, to ne, bow damage, attack speed, physical damage, crit chance, atributy, Exalty,
Proč já bych tady chtěl jiný atributy? Experimentál nechceme, protože ty mám určitě všechny. Idoly nechceme. Tady teda znova... bow. Bow. Flary. Multishot. Lista, Miráž, jo tady vlastně, ještě si můžete vybrat tohle, tohle. Co já teda budu používat, ještě asi ty shurikeny teda budu používat. A víc mě zatím nezajímá, že jo. Jo, víc mě zatím nezajímá, takže jenom takhle. Ale v těch atributech mě trošičku překvapuje, že jsou zrovna tyhle ty čtyři. Já tam dám spíš takhle úplně všechny, protože když attunement asi mě nezajímá, inteligence mě teďka taky nezajímá a síla taky ne. Takže asi spíš jenom takhle to nechám. Tier 7, proč experimental, to nevím. Jo, a tady jsou teďka teda zaškrtnutý už všechny víceméně. Tady to asi nemá moc velký význam měnit, protože tohle to jsou afixy, které jsou na levelu 7, takže o týru 7, takže tady opravdu já jediný co, tak tady bych to možná ještě poupravil, protože tady, i když a to můžu dát takhle rovnou, nebudem se s tím moc mazat. Highlight affixes ne zatím, double exalty. To stejný vlastně. Experimentál můžeme vypnout. Chceme rouga. A zbytek vlastně cokoliv, hlavně když budou prostě dva ty afixy. Tak a recolorer si udělám potom mimo natáčení, to teďka nemá smysl řešit, protože to jsou opravdu jenom ty nejlepší godly itemy, který tady budu hledat, ale to bude hrozně dlouho trvat, než něco takového najdu. Tak, výborně, a teďka teda můžu normálně střílet kulomet. Docela vtipný. To vlastně je to channeling skill teďka v tuhle chvíli. Zase channeling, to je docela vtipný. Nějaký osud, že mám zase channeling skill. Jak jsem měl u mága disintegrate, tak teďka tady mám flery, který channeluju taky. To je docela vtipný. A on teda s tím docela velký damage teda. Tady na dálku. Au. Tady právě otravuje někde něco z dálky. Tamhle je, už to vidím. Už ho vidím. No, takže mana bude potřeba trošičku, protože mana dochází. Kvůli tomu, že to stojí prostě manu, no. Ale zase na druhou stranu ten damage pak bude znát, a tím, že každý šestý šíp pak bude multishot, ten damage půjde jenom a jenom nahoru, což je fajn. A pak když se na ten multishot ještě navíc specializuju, tak to bude hodně dobrý. Je to taková klasika, je to maličko, nechci říct úplně klišé, to ne, ale vlastně dost se to podobá tomu Diablu, no, v tomhle tom. To jsou věci, které právě z Diabla jako hráči moc dobře známe. Jo, multishot, že jo, nebo ať se to jmenuje podobně, když zkrátka střílíte víc šipů
víc šípů najednou. A tady teda ty shurikeny chceme, jo, ona musí teda spoustu levelů do toho, nevadí. A ta flare mě teda překvapuje, že je docela silný skill hnedka takhle na začátku. Že vy do toho dáte jenom pár bodíků a už teď to má docela slušný damage. Byť je pravda, že to teda stojí dost many, no, tak je otázka potom. Je pak teda otázka decoy, no, ta se mi vůbec nelíbí, tu používat vůbec nebudu. Házet decoy za, nevím, kolik to tam přesně bylo many. 40 many. To je úplnej nesmysl házet nějakou decoy. Ale tady to vidíte, že ta flary má skutečně tak obrovský damage. Samozřejmě v tuhle chvíli už stojí i teda dost many a ve výsledku, ale to je přesně to, co jsem řešil úplně stejně u toho mága. Ve chvíli, kdy ten damage prostě bude dostačující, není důvod se obávat toho, že to bude stát prostě trochu víc many. No. Kor, když ještě tady můžu, bych možná řekl, se víc jako zaměřit na to, kam přesně střílím. Ale ono to asi je víceméně na stejno, jako ten Disintegrate. No ale to pale a znamená, že ta flaška nebude tak využitelná, dobře, nevím. Se pak budou víc hodit ty shurikeny. Už je vidět teď vlastně, že když ty shurikeny budu používat obraným způsobem, když budu ty shurikeny používat víc obraně, tak to vyjde zhruba na stejno. Já nedohodím tím tou flaškou, já nedohodím tak daleko. No, tady když zamířím takhle daleko, tak to hodím jenom 2/3 té vzdálenosti. To je maličko právě problém, že to nemůžu použít jako otvírák. A zase na druhou stranu. Na druhou stranu ale existují chvíle, kdy to použít můžu, takže jako pořád to není úplně beznadějný. Jde o tu pozici, když si tu fyzickou svoji pozici pohlídám, tak se to dá docela dobře použít. Co ty další skilly u toho Marksmana teda, no, ten Falconeer nemůžu říct, že by se mi vysloveně nějak extra líbil tím pojetím, takže mě jako nevadí to, že tam je ten minion, že prostě máte nějakýho svýho pomocníčka, ale trošičku mě mrzí, že z toho výpisu těch skillů, který tam je, tak je z toho vidět, že vlastně všechny jsou zaměřený skrz toho Falcona, že jo, takže já jsem čekal, že to bude tak jako třeba 50-50, něco takovýho, ale je vidět, že skutečně ne, no, že to je všechno na tohle. Okej, to asi bylo lepší takhle. Thank you.
asi nebude nic moc těžkého. Zbytečně plácal manu. Tak tohle to je pořád v podstatě takový tutoriál, že jo. Tutoriál dokončen. Aha. Jsem teda čekal, že budeš trošku těžší. A já jsem si vzal teda místo tohodle. Tohle. Plus 2 bow physical damage. Health on kill. Si myslím, že vůbec není. Vůbec není špatný. No, pak na tom můžeme ještě zapracovat později klidně. Christ mana, areas, no, jako flaška, no. Můžeme vzít. Bow cold damage, increased physical damage. Připadá lepší to, co mám, takže to řešit nebudeme. A attunement nic, dexterita. Damage over time, taky nic. Melee attack speed, cast speed. Jsou zbytečnosti. Tak. It's Hera's blessing. Tady teda, kde seš? A jednou je na jedné straně, pak je na druhé straně ten obchodník, taky neví, kde by měl být. Tak, tady teda můžeme všechno prodat. Zbytek neřeším. Řekneme v rychlosti, jestli tady nejsou nějaký zajímavý věci. Dodge rating 36%. To nezní úplně blbě, ale jako není na tom nic dalšího. To je takovej jako item, řekl bych, jako nic moc. A ten dodge rating budiš, ale je to takový, jako že si říkám a co s tím jako? Tady vlastně nebylo nic moc zajímavého. Forge, idoly, to ještě chvilku potrvá, než budeme mít vůbec idol sloty. Sety tady žádný nejsou, ok. Ale zbytek počká. You're back. No, do you go? Tak nás teleportuj teda. No, přemýšlím ještě teďka na tou flaškou, no, jestli fakt ta flaška bude tak potřeba nebo ne. Že spíš místo té flašky bych asi chtěl vysloveně nějaký buď hodně dobrý buff, anebo v uvozovkách nějakou ultimátku. Protože já mám vlastně debuff a obranný skill mám jako smoke bomb, traversal skill mám shift, poloobranný útočný skill jsou ty shurikeny, mám tady potom ten klasický skill, který budu používat standardně, že jo, nějaký jako base attack, který mi bude pasivně castit multishot, ale místo té flašky právě přemýšlím, že bych potřeboval něco,
něco jako ultimátku vysloveně, ale nic tady zatím takovýho není, takže uvidíme potom. Zatím v tuhleto chvíli to použitelný je, protože je to takovej, jak už jsem říkal, trochu otvírák pro mě, že to vlastně můžu takhle na někoho hodit, tím mu sundám ten armor a pak to můžu dodělat tím flary, ale to právě nebude mít až tak velký význam ve chvíli, kdy toho damage budu dávat víc a budu ty situace řešit trošičku alternativním způsobem. Jo, takže právě nevím, zatím tam nevidím nějakou alternativu, jestli tam pak bude to Hail of Arrows, myslím, že se to jmenuje. Minimum skill, jasně. Připomíme ještě tohle. To je taková možná další myšlenka, no, že vlastně to Hail of Arrows, nebo nevím, i ta Detonating Arrow, co tam je, že jo, tak možná bude dostačující jako nějaký takovýhle ultimátní skill. No, vidíte, že ta flaška zatím není tak vůbec jako špatná. Tady jsem chtěl ještě... Dám teda tohle a teď budu maxovat postupně asi tyhle ty dva. Vidíme podle toho, jestli tam pak nebude něco dalšího. Jo, já když tu flašku hodím, tak on ten damage pak je rozhodně o dost lepší, ale... Právě když to potom nebude tolik potřeba, když už jako budu mít damage dost, tak nevidím důvod, abych měl nějaký takovejhle v úvozovkách buff. Okay. No, je to teda, souvisí to teda trošičku i s tím, že vlastně už vím trošičku co dělat. Že hnedka na začátku jsem byl schopnej díky Forgi vylepšit ten look, nebo postavit aspoň nějaký ten základní look, který má slušný damage. A díky tomu ten průchod mám trošičku snazší, bych řekl. Normálně, kdybych nevěděl vlastně vůbec, jak ten forge funguje, tak bych ho asi vůbec neřešil, protože bych ani neměl ty shardy, kdežto teďka vlastně je pro mě poměrně jednoduchý na relativně jako úplně jednoduchý základní itemy navěsit docela slušný očarování a tím mít ten damage o dost větší, takže pravda je, uznávám teda, že to, co jste psali v komentářích ohledně toho zkracování té kampaně, tak jo, no, je to tak, že když trochu víte, co děláte a máte trochu štěstí, tak najdete vlastně trochu lepší základní item a tím forgem z něj uděláte fakt jako dobrý item, který vám ten průchod může asi dost usnadnit, protože vám pro ten průchod stačí zaměřit se na skutečně jako základní typy damage a očarování, základní affixy, který i s málo forging potentialem můžete dost vylepšit. Jo, takže já když vím, že chci fyzický damage na těch lucích, tak se mi stačí na to vlastně zaměřit a vím, že vlastně budu mít o dost větší damage. A to mě usnadní tu cestu potom v těch lokacích. Takže byť to třeba pak někde bude trápení, tak ani nemusíte opakovat asi ty lokace tak často. Ale to je samozřejmě otázka, na kterou teďka úplně jako zodpovědět úplně neumím. Ale budu věřit vám, že když prostě píšete, že se to dá jako projít relativně rychle i s tím, tak asi jako máte pravdu, že těžko byste v tomhle tom asi lhali, máte předpokládám nahráno mnohem víc hodin než já, takže vám v tomhle tom nebudu oponovat, naopak vám v tom budu věřit. A uvidíme, jestli se to potvrdí, no. Já právě nevím, jestli na to pak budete potřebovat i nějaký ty klíče. To se asi zjistí až časem. Tak já se teď stejně musím ještě vrátit tamhle dolů někam. Splnit ty vedlejší questíky. No, trošku problém. Tyjo, mana.
Trošku problém teda je možná v tom, jak vlastně udržet, ale ještě jeden bod. Jak ale vlastně udržet to škálování toho damage, protože je pravda, že vy můžete jako vylepšit nějaký ty itemy, že jo, takhle na začátku a nemusí to být buchví jak dobrý itemy. Ale vlastně si říkám potom, jak často to dělat, nebo jak moc se na to zaměřit, protože zase jako taky to nemůžete dělat do nekonečna, že jo, a to je potom možná maličko s tím jako problém, tyjo, teď nevím kudy kam. Okej. Okay. Bose. Ale právě potom jde o to, jako jak se na to, no takhle, jestli se na to má cenu zaměřovat, protože asi existuje nějaká jako perioda, nějaký časový období, nebo nějaký, řekněme, v úzokách tempo, který byste měli v tomhle tom ohledu držet, když chcete ty předměty vylepšovat, tak, abyste vlastně udrželi tempo s těma mapama, protože když vy tady vylepšíte třeba teďka, já nevím, základní luk, tak je to sice fajn, ale když vám vydrží jenom dvě úrovně, tak je to takový docela blbý, protože tím bohužel vlastně vyplácáte spoustu těch affix shardů. Takže pokud na to nemáte affix shardy, tak to taky úplně nejde dělat asi. Tak shurikeny máme, takže teďka tady double. A pak na dalším levelu teda cast around you. Sválně zkusím, jak jsou ty shurikeny teďka dobrý. Ale jo, docela dobrý. Není to úplně single target. Právě proti těm slabším nepřátelům je to lepší. Naschle. Ale použitelný už to i docela je. No, ale to vidíte, že když jsou takhle víc u sebe, tak ty shurikeny nejsou úplně marný. Single target je prostě lepší, radši ten flurry. Přece jenom se s tím trošičku líp míří. OK. Tak vyjde to asi víceméně na stejno. No, s tou manou teda je pravda, že asi je lepší házet ty shurikeny, když máte možnost. Musíte nejdřív přejít na druhou stranu. Hele. No. Paradoxně bych možná řekl, že ty shurikeny jsou fakt lepší než to flurry, na teda větší počet nepřátel. Nechci říct jako obecně, ale every third meal throwing on bow attack deals increased damage. OK, to bude taky docela dobrý potom.
Dual wield ne, poison chance to nás nezajímá, takže... Zero mana and hit enemy, you regain health and mana. No to taky nebudu používat. When you use melee or bow attack that cost mana, it consumes additional mana to deal more damage, multiplicative. OK. Increased critical strike chance with a bow. No, tak to je jasná volba tohleto. Takže bude dost prostoru udělat tady pár bodíků. Pár bodíků a potom vzít ten, vzít tam ten zbytek. V závislosti teda na tom, kdy přejdu na tu specializaci, že tam pak bude další dodatečný damage. Ale jo, funguje to. Tak, ještě posledního zachránit. Jo, tady právě proti těm třeba netopírům, který se takhle rozletí na víc jako v úvozovkách částí od sebe, tak ty shurikeny jsou vlastně lepší, protože pokrajete trošičku větší prostor. Než jako vysloveně mířit s tím flery, tak ten shuriken je vlastně lepší. Ne? Potom až teda bude ten shuriken lítat jenom kolem mě, tak bude zase na druhou stranu už asi lepší přejít. Už asi bude lepší jako přejít na zase na to flary, ale se uvidí. Třeba to pak bude použitelnější zase jiným způsobem. Ale to se dozvíme, až na to přijde řada. No, zatím je maličko problém právě v té maně, no, že když bych používal jenom to flary, tak to přece jenom stojí hodně many. Tak tady si vezmeme bednu. Řekl bych, že už je docela i znát ten fakt, že mám tý Circle of Fortune trošičku už pár těch levelů, pár těch týrů. Protože mi připadá, že těch shardů padá víc. Tak, máme tady bosse. Teda zabít. Zabít tohle oči. No, tady zase jich tady prostě hodně. Ježišmarja. Tohle jde přežít, no nejde to moc přežít, dobře, pardon. A došla mana. Ještě uděláme takové. Krát možná trochu blbý je, nebo aspoň to tak vnímám, že ty shurikeny nejdou využít právě jako ten shotgun efekt. Aspoň mi to tak připadá, že ty shurikeny jakoby nedají jako násobnej damage, když útočím do jednoho velkého monstra. Ale nevím, to je možná jenom čistě můj pocit z toho, jaký dávám damage. Protože ty unikáti nebo bossové tak mají mnohem větší počet životů, takže ono je to možná takový jako falešný pocit. Ale zatím mi to tak teda připadá, no. No, takže pro mě bude asi dobrý teďka udělat spíš ten dodge rating. Přemýšlím, jestli ten haste si vzít. Jako pomůže to, no, v tom průchodu prostě být rychlejší není úplně na škodu, ale...
ale no. Ta, ano. But their memory will give you comfort. Be safe. Nevadí, idoly se mrknem. To, že mi i dva idoly dál, tak ještě neznamená nutně, že to bude dobrý. No to je fajn. Mana Ward, Smoke Bomb, Fire Resisty. To je asi víceméně jedno. Physical Damage Blind, to ne. Critical Strike Chance 2%. 36% Bow Damage. To už je lepší nechat si ten Physical. Můžu teoreticky vlastně ještě vylepšit, že jo? Level 21. 44%. Co tady máme dál? Jo, nějaký prstínky a takovýhle věci, co? Fire Damage, Intelligence, Fire Resist, Void Resist, Movement Speed. To vezmem. Necro Attunement to nechceme. Takže vezmeme tohle. Idol zatím může být klidně tenhle. Tak přemýšlím, jestli se má cenu zaměřit teďka na ty boty. Je tady movement speed, ale já právě přemýšlím, jestli by se nedali najít nějaký lepší boty už jako s normálním očarováním, protože mi to nepřipadá yes. Tak zajímavý mít jako jenom ten movement speed. Jo. Movement speed je samozřejmě fajn, pokud hrajete speed, nějaký jako speedrun, ale to já nejedu, takže přemýšlím, jestli by se mi nehodilo víc trošičku něco jiného, no. A cold skill ne. Cannot be blinded. Nezní úplně blbě, ale máme co? Gain haste on hit, melee attack speed, increased bow attack speed. Health regen, critical strike with the third strike. Aha, flurry. Výborně. Fire damage, tak to vyměníme. Tady. Že jsem měl dokonce unikát přímo pro mě, který používá flurry. Critical strike chance with third strike of flurry. Tak každý třetí šíp na tom flurry, tak bude mít critical strike o 100% větší. To není úplně marný, no. To není k zahození rozhodně. Yes. Follow your feet. Tak. Můžeme jít dál. Ten otvírák bude vždycky asi trošičku pomalejší, pokud už ty postavy neznáte. No, musíte, že jo, upravit. Musíte upravit, že jo, ty předměty, musíte si upravit ten loot filter ideálně. Nemusíte, ale doporučil bych to každému. Tady uklidíme IKEA. A potom samozřejmě musíte zjistit, co ty skilly dělají, že jo, to je jako taky takový těžký hnedka na první dobrou vědět, co konkrétního tam používat. Ty rovnou takovýhle dva unikáty, jo. OK. To jste se teda rozjeli ve velkém stylu, chlapci. No, tady vidíte, že proti něm právě jak jsou takhle víc od sebe. Ty shurikeny jsou maličko lepší, když pak třeba jeden dva zbývají silnější, tak ty už má cenu dodělat klasickým flary. Další uniká. Shit.
šlo docela dobře. Level. Tak, domaxovat tohle. Odemkla se mi ta balista teda. To absolutně nevím, jestli chci používat. Kaž. 44 many, uf. Firebolts at nearby enemies. Scaling tak je minion dexterity, no. Jako sdílí to ten physical damage ode mě, částečně. To není tak špatný, ale 40 many, no, to je fakt jako ranec. A hlavně je blbý, že na té balistě nevidíte to DPS-ko. Schválně zkusíme, když si to dám na bar, tak tam prostě nevidíme estimated DPS, takže já nevím vlastně, jak je ta balista silná nebo ne. Já si tam schválně zkusím dát, jenom ji někde nahodím proti nepřátelům a uvidíme, jestli to dává nějaký damage. Pokud by to bylo dobrý, tak bych to pak používal, ale musíme to nejdřív vyzkoušet proti něčemu. To má hrozně pomalej útok. Jo, a ono to nevydrží. Aha, okay. Vydrží jenom omezenou dobu ještě navíc. Tak to je teda hodně slaboučký. Když už nevydrží dlouho, tak by měla mít aspoň buď jako rychlej útok, a nebo solidní damage. No, jenže to jako nemá. Má to takovej jako nic moc damage. Jako aspoň nějaký to teda má, jo, o tom žádná, ale nemá to bůh ví jak velký ten damage. Na to, abych o tom řekl, že to je jako dobrý skill. No a tím, že ta balista nevydrží jako do svých úvozovkách smrti, tak to pro mě není prostě použitelný, že jo, protože já bych potřeboval, abych to jednou nahodil za 40 many, což je právě jako většina many, kterou mám, proto je to pro mě důležitý. Takže vlastně utratím za to většinu many a pak bych očekával, že teda v tom boji to bude pomáhat do té doby, než to někdo zabije. Nebo než to vykouzlím pak někde jinde. Jo, jenže takhle se vlastně ukazuje, že ta balista mi za stolik nepomůže. Ono by se to dalo asi spočítat podle toho, jak ta balista dlouho vydrží a kolik dá útoků, že jo. Vy to můžete spočítat, já nevím, plácnou vydrží půl minuty. Jak bych zapomněl Glyph of Chaos. Vydrží půl minuty a vy se podíváte, kolikrát útočí. Tak zjistíte, že útočí třeba každou vteřinu jednou. A ještě jeden bodík tady. Každou vteřinu jednou a v tu chvíli víte, že když to vydrží 30 vteřin, tak je to 30 útoků. No a pak ale záleží, jestli to je skutečně 30 na 30. Jo, tady třeba v mém případě si myslím, že to bylo o dost míň. Že vydrží třeba jenom 15 vteřin a já nevím, zaútočí třeba jednou za vteřinu a půl nebo jednou za dvě vteřiny. A v tu chvíli najednou zjistíte, že se vám to moc nevyplatí, protože za 40 many získáte 7 útoků. A když to jako běžný creep zabije na dvě rány, tak vy víte, že potřebujete od té balisty, aby zaútočila aspoň třikrát, třeba nebo dvakrát, aby to něco zabilo, a tudíž je to poměrně jako velká část toho času, který tam je. Tak, a teď se mi teda rozhazujou shurikeny takhle kolem mě, tohle toho to zabilo poměrně teda rychle.
Okay. Nestojí to skoro žádnou manu, hele. Co zajímavý. Jako jde to zhruba... Zhruba na stejno. U těch malých to asi člověk úplně nepozná. Pro mě je samozřejmě lepší většinu z nich vylep... zabít jako takhle. OK, tak to má o dost větší damage teda na blízko. Než moje ostatní skilly. Ale samozřejmě se tím vystavuju docela solidnímu nebezpečí teda. Drtivá většina věcí bude asi lepší pořád jako vyřešit na dálku. I vzhledem počtu té many, ale... Ale ten damage je fakt dobrý. 121. On se to nezdá, ale... Jo, a píše to navíc jenom throw 3 shurikens, že vyhodíte 3, ale přitom já jich vyhazuju 5, že jo, jestli si jsem jistý. Protože tady mám plus 2 additional shurikeny, takže blbý je, že ten popisek se nezmění ani. By nebylo špatný, kdyby vám ten popisek právě psal reálný stav, to znamená, že nevyhodíte 3, ale vyhodíte jich 5 těch shurikenů. Že pak, když se chcete někdy o něčem přesvědčit, chcete se jako jenom ujistit, jenom se rozpomenout třeba na něco a tak dál, tak jo, že studenti, no tak tady ty shurikeny budou dobrý proti bossům na blízku. Tak vlastně jakoby škoda, že to tam nemáte. Že to tam jako nemáte napsaný. No, tohle to je fakt brutální damage. Já teda brutální damage od nich i dostávám, ale samozřejmě není žádný překvapení. Ale když se těm jejich útokům člověk nemůže vyhnout, a ještě smoke bombu vyhodit vlastně. To je jako úplně easy. Easy. No, tak shurikeny se ukazují jako hodně silný teďka. Pak to bude ta kombinace, že jo? Budu používat shurikeny, budu permanentně tak nějak rozazovat během toho, jak se pohybuju. A... No jasně, ty už známe. A ty shurikeny vlastně za mě budou za mě zabíjet to, co je ke mně jako blíž. A to, co je ode mě dál, tak já budu zabíjet právě tím flery. Když na to pak bude i mana, tak to bude o to lepší. You have additional dodge rating and a chance to receive a glancing blow. Co je glancing blow? Glancing blow deals 35% less damage. Jo, takhle, že to snižuje, ok, jakože... se vás to jenom jakože lehce dotkne ten damage. No ta rána, kterou dostanete. Přemýšlím spíš, jestli ale nejít touhle cestou a nevzít ten haste, ale přece jen ten haste. Bude docela dobrý. Tak, tady jenom mrkneme, tady nic. Asi nemá cenu ani si jako nechávat, to já normálně prodám. Stejně s tím nemůžete ani nic dělat s tím předmětem. Physical resist. Mana void damage. Tak, může být třeba tyhle rukavice, to je asi jedno. Physical damage, physical resistance. Necháme throw damage. No, on je to throw damage, no, to je trošičku škoda. Physical damage, mana regen. Bylo lepší. Yes.
Že potom se jako musíte na něco zaměřit, že jo, a tady je maličko jako nepříjemný to, že se asi těžko dá zkombinovat marksman a tyhle ty asasinský skilly na házení, že když už chcete throw, tak chcete právě všechno throw, že jo, takže byste házeli acid flask, hráli byste to čistě jako asasína na blízko. Což je pochopitelný, ale zase na druhou stranu je to trošičku škoda, že to nenabízí větší maličko jako větší variabilitu. Increase damage, co zajímavý, ale Varda necrozist, 51% necroresist. Mě právě docela láká. Ještě 69. 72, to bych si moc nevylepšil ten damage. Má to jenom 12% z toho základu, takže to v zásadě jako není není moc. Co je slabota teda, no. No, ale ty idoly teda, jestli tady nějaký jsou, jakože jsou. Bych se ještě měl nějaký vzít. Touch rating, weight resistance, může být. A poison resist já mám pasivně, takže nebo budu mít pasivně, takže já si vezmu tyhle ty dva idoly zatím. Find armory, tak tam budou takový ty velký armory chodící, že jo? Myslím si, že to je nějak jako něco jako armor se to jmenuje, ale teď přesně nevím jak. Tam to špatný asi úplně nebude. No, tady na tu dálku skutečně jako když můžu, tak je to furt lepší řešit takhle, no. Match reflection. No, ale přiběhne ke mně takhle blíž a já nahodím shurikeny a je tu hej. Že paradoxně to, že se ke mně dostanou na blízko, je pro ně horší než když jako útočí na dálku, to je docela vtipný. Okay, to musím hrozit. Vlastně na druhou stranu proti některým statickým cílům. A já ty shurikeny můžu používat jako útok. Třeba proti těmhle těm. Tyhle ty haskové, nebo jak se jmenujou, tak jsou strašně nepříjemný. Jo, vždycky vyvolávají takový ty menší potvory. Ty slabší, nebo obecně monstra, který mají hodně životů a jsou mi pohyblivý, tak pro mě bude zkrátka mnohem lepší řešit těma shurikenama takhle na blízko. Navíc vlastně, když nahodím tu smoke bombu, tak to budu mít úplně vyřešený. A místo toho, abych se právě trápil na dálku, tak to bude lepší vyřešit takhle. To je zajímavý teda, ne? Jo, že můžu jako drtivou většinu té situace vyřešit třeba takhle na dálku. A pak, když se ke mně takhle něco dostane na blízko, tak nahodím jenom pár těch shurikenů a je vyřešeno. Že je dobrý, že můžu používat jakoby oba dva skilly celkem, bych řekl, i proaktivně. V závislosti na tom, jak daleko ten nepřítel ode mě je. A shurikeny teda se ukazují jako lepší na poměrce na výkon v uvozovkách, jo? Že tý many přece jenom není úplně na zbyt a má spoustu životů teda, ale tím, že právě není úplně moc many, tak je pro mě dobrý, že ty shurikeny stojí málo. Shit. No, tady se to vlastně ukazuje docela krásně na tom bossovi, kolik ty shurikeny vlastně dávají damage. To tady mi to trvalo docela rychle, dlouho i s tím mágem. A tady to během okamžiku vyřešený shurikenama.
nevím, teda jako moc nechápu, proč mi to píše, že shurikeny mají DPS-ko 147 a flary 269. Když mi připadá, že za vteřinu dávám tím flary dávám rozhodně menší damage než shurikenama. Určitě nedávám víc. No, tady schválně, co má víc životů, tady. No, tady to minimálně dvě a půl vteřiny trvalo, než jsem to zabil. Proti těmhle se to bude blbě počítat, protože ty jsou tak slaboučky, že to zabijete na jednu ránu. Ale schválně zkusíme tohodle toho zabít teďka se shurikenama, jo. To nebyla ani vteřina. To jsem jenom rozhodil shurikeny a byl mrtvý. Takže podle mě to číslo prostě lže. To číslo podle mě lže, tohleto. Nevím, jestli to má vliv. Jestli na to má vliv nějak ta specializace, ale myslím si, že ne. I tady přece jenom je channeling, attack speed. Tady mám teda rezistence. No a tady taky, že jo, mám jenom rychlost, additional shurikeny a tady jenom duration. Tak nevím jako v čem je problém. Physical throwing dexterity, physical channeling melee dexterity, bow attack, no. A podle těch scaling tagů by to tak mělo být, že by flary měla mít větší damage, ale prostě nemá. Jo, tady mi stačí fakt jako jeden shuriken a je vyřešeno. Tak teda vážně nevím. Oh shit, vás tady je. No, tady s flary bych tohleto zabíjel nechutně dlouho. Nic, tak dodělat tohle. Tady budu chtít pak minimálně jeden bodík, abych pak mohl dávat sem. A nebo jeden bodík a pak ta specializace, no to uvidíme, jak to bude vycházet. Stejně bych to pak časem chtěl. A tohle je dokonce šampion, zabilo ho to takhle rychle. Jsem z toho jelen. Tak, tady jdu teda jenom přes tuhle tu vedlejší lokaci, protože tady si pamatuju, že je side quest. Právě vím, že to tady bylo poměrně dlouhý. To má taky spoustu životů, ale... Tady vím, že to bylo poměrně veliký. No, asi se zase ukazuje maličko na tom shurikenu to. Co se obávám, že bude platit stejně jako pro Diablo 4, že asasín na blízko je strašně silný. Což už ty shurikeny teda ukazujou, že jestli máte throwing a zkombinujete to třeba s tím acid flaskem a nějakýma dalšíma double wielding skillama, si myslím, že to bude strašně silný. Že ty shurikeny mají fakt neuvěřitelně jako velký damage. Mnohem větší damage podle mě, než má to flary. Tak je to daň teda samozřejmě za to, že je člověk jako v nebezpečí. To je pravda, ale... Se, o jak větší nebezpečí to je, že když se člověk může vyhnout věcem, který útočí na dálku a pozičně si to potom vyřešíte.
bych řekl, že jako neporovnatelný. Musím dělat chybu. Jsem někam vrátil, teďka tam asi nechci úplně se vracet. No, tady to vidíte, že tu flary fakt musím držet hodně, poměrně jako hodně dlouho, než jsem schopný zabít tohohle toho. Ok, tady jsem šel teda fakt zbytečně. No, výborně. Je, belt, to je asi ten stejnej setovej opasek, který už, tak kde je? Tady. Až tady ze zdola na mě háže debilní hasky. To je ten stejnej set, jaký požívám s mágem. Ne, není. OK. Tak, a teď teda duration. Ať to pak můžu nahazovat průběžně. Jo, tady je vlastně ten kultista, že jo. Hevám. Asi vyřešíme šuríka na Marika. Tak, vyřešeno. Ježiš, on se oživil. Další. No něco mě ještě léčí za každou ránu. Health on, a teď nevím, jestli je to health on kill, ale vypadá to, že fakt prostě za ránu dostávám životy, což je celé zajímavé. A tohle to je jako dobrá lokace na zkušenosti teda. Tohle je jako super farma, protože tady jsem získal minimálně teď už jeden level celý. Řekl bych, že to bude ještě o trošičku víc. Tak tady teda teďka chci dodělat tohle. A teďka chci začít dávat sem. A otevřeli se mi teda Umbral Blades, Combo Utility, 4 Blades, 377, no. Někoho. Přiznám teda, že moc nevím. Já nevím moc, jako jak to používat, co to všechno dělá. Taky mi to nepřipadá, ale tak silný, vzhledem k tomu, kolik to stojí many. A vy to teda jedním, jak to je? Combo utility that throws two blades, then four blades, then recalls all blade in the ground back to you hitting... OK. Jo, to mě vlastně připomíná Zayah, nebo jak se to čte v League of Legends. Xayah, že jo, to je jeden z těch AD carry charakterů, za který tam můžete hrát, Marksmanka, která vlastně háže taky díky, nebo díky v podobě peří. A háže vlastně jedním skillem a pak dalším skillem si je dokáže přivolat zpátky a tím vlastně dávat ten damage dvakrát. Tak
to je hodně, hodně takový podobný, ale ten damage bych řekl, že je dost podobný té flary, vzhledem k tomu, kolik to stojí té many. Neřekl bych, že to je až tak silný. Jo, a zase je to throwing, takže byste se na tom museli nějakým způsobem zaměřit. Dusk Shroud, only one blade with each, ale má to větší damage. Blade spin in place, blade storm, inflict shadow dagger, shadows drop under umbral blades, tady je teda attack speed, blades target near enemies, blades don't return, recalled blade pierce treasure tapper point, tady je co, throw in target location, arming time, blades, no return, attack speed. Throwing physical damage, cold z toho potom dokážete udělat, anebo third throw before, jo, že jich vyházíte víc, než se vrátí zpátky, pak jich máte víc těch bladeů obecně, tady další, a tady další, jako můžete jich házet fakt hodně, to je vidět. Když to dáte sem a sem, tak jich budete házet spoustu, protože tady máte další čtyři, že jo, na třetí hod. Tady máte, na třetí hod máte ještě další dva, když to vymaxujete. Tady máte druhým hodem další dva. A tady máte extra blades on next throw every 2 seconds, takže když to opakujete, tak máte další čtyři. Což je 2, 4, 6, to je 6 asi, že jo, dohromady. Ne, 8, kecám, tady jsou per point, takže 8. 8 bladeů dohromady navíc. Což už může být docela zajímavý teda, no. To neříkám, že ne. Ale je to vidět, že to je vysloveně pro toho asasína. Že tady není vlastně žádná synergie s tím, že byste, no tady možná, no, double inside smoke bomb. A není žádná velká jako synergie vysloveně s těma ostatníma marksmanovskýma skillama. Což na jednu stranu chápu, ale je to taky trochu škoda, bych řekl. No. Ty shurikeny mě zůstanou spíš asi do budoucna jako ten obraný skill, který já můžu prostě rozhazovat a zbytek budu řešit tím flary. No, když se ke mně vlastně takhle dostanou na blízko, tak je pro mě lepší asi to udělat takhle. Ono to DPSko totiž možná je vypočítaný jenom z jednoho toho shurikenu. Ale nejsem si tím 100% jistý. Tak no a uvidíme teďka. Teďka teda vidíte, že to flary už střílí i ten multiple shot, nebo multishot. Nějaký damage dává. Zatím to teda není nějak extra velký damage. A jak tak na to koukám, tak asi i ten multi shot možná i žere manu. Nejsem si tím 100% jistý, ale připadá mi to tak. No, možná ne. Ne. Jenom možná ta rychlost útoku, že se mi to tak zdá, tím právě jak to stojí, že jo, channel cost 13 many. Ta mana fakt mizí hrozně rychle. Ale jako tím, že to teda nekástí ten multishot za manu. Jo, ono to zdraží ten channel cost. OK, tak to je ten problém, který jsem si neuvědomil. No ale to znamená, že to nestojí manu ten multishot. Nevím, kolik multishot stojí teda many, to se můžu podívat konec konců. 8 many. To by zase nebylo tak dramatický, no. Kdyby člověk mohl házet multishot. Haha,
by člověk mohl házet multishot radši jako manuálně. Tak asi vyřešíme radši těma shurikenama, protože přece jenom manu na rozdávání úplně nemám. A hlavně jak mě tady něco léčí, tak je to pro mě hrozně easy zůstat vlastně v dosahu. A stejně jako v případě toho disintegrate vlastně, tak se léčit tím, jak útočím těma shurikenama. Že on ten jejich výbuch, když umřou, tak taky dává damage. A to šlo místo v inventáři, to jsem teď ušel. No a schválně teda, jak rychle půjde dolů. Au, to není dobrý. Blízko. To asi do, už to dostřílím tak, hele. Relik, hele, ten mám, asi. Dám si místo teda. Chance to slow, health on kill. Tohle ne. Třeba tohle stojí 25. 25 goldů, tak to vezmu jenom na prodej. Tak jasně, crafting, nashledanou. Jo, já jsem se vůbec nepodíval vlastně na ten setovej ten. Minion damage, fire resisty, melee fire damage for minions, zase minioni. To jsou taky minioni. Aha, to jsou dokonce dvě části stejného setu. To je docela vtipný. Takhle během jednoho průchodu najít rovnou to, a tohle to je ten, jo, je to armor. Ten armor pro mě právě bude snadný vyřešit těma shurikenama, protože jak to má velký damage, tak já bych tady vyházel úplně všechnu manu, abych to zabil, že jo. Jestli tady nebyl ještě nějaký armor. Je to jako docela zajímavý teda, no, jak to funguje ten build. Se ukazuje, že spálně, jo. A tady vidíte, že nejsem ani v polovině životu a už jsem neměl skoro žádnou manu ani. A ten damage prostě tím shurikenem dávám větší. Takže ať mi tady nikdo neříká, že DPSko na shurikenech je menší než na flery. Když to není pravda. 154, není to pravda prostě. Ale nevím proč. Nevím proč. Nebe a dudy, no. Si pamatuju, jak mi dlouho trvalo to tady zabít tím paladinem a tady teďka naběhnu s tímhle a... Naschle. Dobrý zkušenosti docela bych řekl.
Je taková jako miniverze vlastně Hammerdina, že jo, když to tak vezmeme. Taková miniverze Hammerdina, protože místo kladiv teda rozhazuju shurikeny, a který takhle lítají kolem mě. Docela vtipný, no. Jo, tam jsem ještě měl. Co je ještě docela dobrý na tomhletom, že vy si můžete udělat přípravu. To znamená, že vy si můžete nahodit takhle třeba pár shurikenů. A pak teprve nahodit flašku. Což je taky docela dobrý, protože pak na sebe trošičku líp nařetězíte ty jednotlivý skilly a nehrozí vám právě ten problém s tím cancel animation, o kterém jsem tady předtím už mluvil. Takže taky docela good. Tak tady chci samozřejmě kryt. Hele, Exiled Mag, schválně, jak rychle mi bude trvat zabít Exiled Maga s těma shurikenama. No na to, že nemám žádný pořádný itemy, tak bych řekl, že to je víc než dobrý. Ten standardní nesmysl s tím jeho pohybem, že jo. Takže nechci úplně riskovat teda. Dává docela solidní damage těma lightning demo. No ale řekl bych, že úplně v pohodě jako. Řekl bych, že teda hodně v pohodě. Tak to vůbec nerozumím. Nerozumím tomu, jak je možné, že ty shurikeny dávají tak velký damage. Tak boss. Dáme si boss se. Takže jo. Taky nemělo být těžký. Vlastně se potřebuju akorát vyhnout po těm jeho asi dvěma skillům, který má. Takže to jako dostává čočku od těch shurikenů, to je neuvěřitelné. Teda můžu vyřešit takhle. To je úplně zadarmo boss tohleto. Vanda, Catalyst. Aup. Posmrtně mi dokázal dát ještě damage. Úplně easy. Jo, vlastně jo, end of time, hele. Jdeme na konec času a tady si vybereme specializaci. Takže já si vyberu Marksmana. Jo, počkáme, nejdřív pokecáme. Pokecáme s tebou. Tady si odložíme teda možná nějaký ty uniky. Tohle ještě nemám. Co pak to je? Vial of Ice.
Acid flask base converted to cold. Poison chance from all sources is converted to frostbite chance. Co? Frostbite on kill, area for cold skill, cold damage. By bylo dobrý, kdybyste využívali tu flasku a... Co já jsem to tam tyjo četl na ten cold damage. Tam já jsem viděl něco na cold damage, to byl ten Umbral Blade. Jo, tady byl cold damage. Že když budete používat vlastně tohleto, budete používat normálně zbraně na blízko a na offhand si vezmete tohle, tak to zní docela silně teda. Alžíci jsme našli. Hele, legendární potenciál na alžíci. To bych řekl, že je nějaká slabší asi verze té lžíce, kterou jsem měl... S kým jsem to použil? S tím mágem jsem to vlastně využíval. Akorát tam to bylo trošičku víc rozepsaný, že tam byla ta šance jinak a byl tam ještě vlastně specifický affix, který dával spell damage v závislosti na tom, kolik těch ailmentů na tom nepříteli bylo. Takže tady nějaký drobný rozdíl je, ale zajímavý teda. Možná nějaká lepší verze, asi to, co jsem měl s tím mágem. Tak, jak už jsem říkal, tady boty teda mě moc zatím netankujou. Tady to taky ne a zbytek vlastně k ničemu není. Takže zbytek můžu prodat. Šopí to. Asi bych si možná nechal i nějaký goldy už u sebe. Tady jako nevidím důvod, proč bych měl kupovat runy, když teďka stejně vlastně nic nerozdělávám. Teď to nemá ani význam na tom nízkém levelu fakt něco rozdělávat. Většinou padají stejně jenom tři afixy, že by to nebylo vlastně, co se týče té ceny za tu runu, tak efektivní. Choose Master Marksman, takže získáme teda Detonating Arrow. Shadow, melee physical damage, more dodge rating. Using bow attack, grants 5 increased attack speed, can stack 5 or... All stacks fall off after if you have not used but increase damage while using a bow. Aha, takže vy máte o 50% větší damage s lukem. To už asi může docela znamenat rozdíl mezi těma shurikenama a tím flery. Za falconíra dostanete teda 12 dexteritu a falcon melee damage per 4 dexterity, takže stacking, no, prostě musíte stackovat dexteritu, abyste měli dobrý ty skilly. No, nicméně já jsem řekl, že se budu věnovat teda Marksmanovi. Naschle, Gaspar. Tak co, funguje, nefunguje? No, asi funguje, jenom to chvilku trvá. Tak se sbírat odměny za vedlejší questy. Tak, díky. Tak. A teď teda máme k dispozici toho Marksmana. Detonating Arrow, Lightning. My jsme šli zase do toho Lightningu, jo. 8 money. Fires an arrow that aims itself in target and explodes after 0.6 seconds. Added bow damage applies to the arrow at 25 effectiveness and to the explosion at 20% effectiveness. OK. Že tady bude možná lepší fakt i ten fyzický damage.
Multishot arrow plus 2, OK, takže tady hodně věcí na multishot koukám. A multishot má čistě fyzický damage. Dark Quiver je buff. Že to by se dalo použít jako jako ultimátku, anebo Hail of Arrows. Launch a Hail of Arrows into the sky and drains down on the target location over 3.5 seconds. Added bow damage applies 325% effectiveness. Bow damage. Tady to taky, že jo? No a tady je bow damage i na tomhle, ale že jo? Added bow damage applies, jo. Tady je právě přesně ten rozdíl mezi těma affixama physical damage, elemental damage třeba, když máte nějaký, a pak třeba zbraň, takže tady v tom případě bow damage. Takže když máte physical damage, tak vám to nepřidá nic na tomhle, přidávám to damage na ostatních skillech, jako na tom basic skillu, na multishotu a tak dál, ale bow damage, kdybyste měli na těch předmětech místo toho fyzikálu, tak vám to přidá mnohem víc damage tady, protože tady je vlastně ta arrow samotná, ten šíp, tak dostane 125% efektivitu, takže o čtvrtinu víc, a ten výbuch dostane dokonce dvojnásobnou efektivitu toho očarování, který vy máte. A stejně tak Hail of Arrows má 325% effectiveness bow damage, takže na všem se snažíte najít bow damage, aby vám to vylepšilo damage toho bow a případně potom vylepšili tuhletu kombinaci. Takže pokud bych používal Hail of Arrows, tak je asi lepší ta kombinace s Detonating Arrow. A pokud budu dál používat Flary, jakože asi budu, tak bude lepší potom kombinace Multishot a Dark Quiver, protože Dark Quiver je klasický buff. A Multishot má prostě normální fyzický a bow attack. Takže to bude asi lepší. Co tady nicméně máme? Increased Bow Attack Speed, Health Gained. When you use bow attack and hit at least one enemy, you regain health. Takže tady dokonce leech, life leech. Dodge rating. When you hit a boss or rare enemy, you reduce its dodge rating. OK, takže vy snižujete debuff dodge rating nepřátelům. To je docela zajímavý. Critical strike chance, bow physical damage. A Falconeer má tady na začátku co? Dodge rating, damage with haste, to určitě ne, minion damage, takže tady nevyužijete v podstatě nic, maximálně tady ten scout. Tak to je docela škoda, no. Ale tady asi se možná vyplatí spíš. Přemýšlím, jestli se vyplatí vůbec brát tohleto, Coated Blade, protože ten jako more damage tam sice je, ale more mana consumed per point, takže když si vezmete 8 bodů, to je 40 many za 80% damage. To se asi nevyplatí. To se v mém případě nevyplatí. Zase, pokud byste používali něco, co vystřelí z toho luku jenom párkrát za určitou dobu, tak by to asi mělo smysl, protože vy byste nespotřebovali tolik many, jenže když budete střílet hrozně rychle za sebou, tak tady tím vy vystřílíte okamžitě všechnu manu. Mně se asi vyplatí teďka spíš ještě zainvestovat sem, protože tohle mi přidá jak critical strike chance, tak i fyzický damage toho luku. No zajímavé. Detonating arrow, no, jestli bych nemohl používat tady teda detonating arrow, možná zkusit. Vyzkoušíme ji, no, potom, protože už se nám ten díl natahuje a myslím si, že je tak akorát na čase skončit, aby jsme to dneska neprodlužovali, už tak je to poměrně velký macek, dlouhý otvírák. A mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost. Vím, že Last Epoch se netěší až tak velkému diváckému zájmu, ale já už jenom tím, že Last Epoch chci hrát a baví mě ho hrát,
tak chci, abyste ten průchod viděli i vy, protože si myslím, že můžu nabídnout nějaký myšlenkový pochod za tím, jak třeba přemýšlí casual hráč, v uvozovkách casual hráč, který vlastně jde do té hry na blind, a chci vám vlastně ukázat, že jde ty hry hrát i bez toho, aniž byste používali ty předpřednastavené buildy. Já chápu, že existují lidi, kteří mají úplný minimum času ve svém životě a chtějí si hlavně užívat to zabíjení miliardy nepřátel, který na vás nabíhají, ale já si myslím, že to objevovat tu hru a učit se ty mechaniky a zjišťovat, jak co funguje, je ve výsledku mnohem zajímavější a vydrží to na díl, než jenom ten rychlej nástup, že jo, toho adrenalinu a toho dopamínu, který vám jako udělá radost z toho, že jste zabili teďka prostě celou obrazovku nepřátel, ale když nevíte, jako co zatím je, tak ten takzvaný jako payoff, ta výplata v úvozovkách za ten čas, který jste tam strávili před tím učením, tak tam jakoby není. Takže ono potom chvilku vás to zabaví, chvilku jako zabijete, bliká vám obrazovka, bouchá tam něco na té obrazovce, tak je to dobrý legrace. Ale z dlouhodobého hlediska vám to nevydrží na tak dlouho a určitě si nevytvoříte nějaký pozitivní vztah k tomu, co se v té hře jako děje a co děláte s tou vaší postavou. Takže určitě jiný přístup, mně vyhovuje víc tenhle, protože chci vlastně jakoby dostat z té hry úplný maximum toho, co mi ta hra nabídne za svoji cenu, a myslím si, že Last Epoch za svoji cenu toho nabízí mnohem víc než třeba Diablo 4, než nebo některé jiné moderní hry, které teďka vychází. A je vidět, že teda vývojáři trošičku víc tlačí samozřejmě na ten endgame a na to projít tu kampaň trošičku rychleji, ale pořád vlastně i ten průchod tou kampaní je dost zajímavý pro hráče jako jsem já. Což si myslím, že je právě pak určitou součástí toho, jak celá ta herní komunita nahlíží na tu hru jako takovou. A jak říkám, zatím, jak já to vnímám, tak divácky to třeba není až tak populární a zajímavý, jako jsou jiný akční RPGčka, ale je to možná způsobený tím, že ti hráči si, nebo ty lidi si obecně víc tu hru využívají hraním, než tím sledováním. Pokud si myslíte, že to je naopak, nebo pokud si myslíte, že je problém něčem jiným, můžete mi to napsat do komentářů a já se na vás budu těšit zase za pár dnů s dalším dílem. Tak se do té doby mějte krásně, nezapomeňte někomu říct, že ho máte rádi, a budu se na vás těšit. Tak ahoj.